Výstraha před ním platí ještě hodinu. Pak sice ještě bude foukat, ale už ne tak, aby byla splněna kritéria k prodloužení výstrahy. Dobrý večer. Za studenou a poté teplou frontou přišla tolik potřebná vláha. Aspoň trochu pršelo všude. Mimo hory spadlo nejvíc na Vysočině kolem 10 mm. Tady jsou Beskydy. Na horním toku Ostravice u přehrady Šance za posledních 24 hodin taky 10 mm, tedy 10 litrů vody na metr čtvereční. Na horách sněžilo. Napadlo 5 až 10 cm, nejvíc metrů. U nás už po neděli některé areály končí provoz, třeba Špičák v Jizerkách. A stejně jako celou zimu tu dneska počasí dokarat lyžařů příliš nehrálo. Víc uvidíte v Událostech. Míříte-li do Alp, nabízím přehled výšky sněhové pokrývky. Zpátky ale k větru. Tady jsou nejsilnější nárazy dneška. Foukalo v nížinách, nejvíc na jižní Moravě a z hor registrují události. Fouká i v Polsku, několik tisíc domácností na severozápadě země je bez proudu. Nárazy přesahují 100 km v hodině a poškodily trafostanice v Mazurské oblasti. Zpátky k nám, pěkně sychravo bylo na horské Kvildě, spíš než chlad to ovlivnil vítr. Teploty totiž i v téhle vyhlášené mrazové kotlině zůstaly od soboty pořád nad nulou. A podobně nevlídno a hlavně větrno bylo i v Krušných horách. Do deště se jen sem tam přimíchala nějaká sněhová vločka. Teploty byly kolem 4 stupňů Celsia. A na skok ještě za moře kvůli výjimečně chladné zimě se 22% plochy velkých jezer ocitlo pod ledem. Teď pozvolna taje. Jeho množství se měří pravidelně od 70. let a těch letošních 92% řadíme po nejledovějším roce 79 na druhé místo. Zdá se, že u nás bude pořád nadprůměrně teplo, to zvlášť v prvním týdnu. Minima čekujeme už většinou nad nulou. Srážky by měly odpovídat normálu. Celkem by to mohlo být za to období 30 dnů kolem 40 mm. Dneska se díky přeháňkám zase objevovaly duhy. Tuhle v Tušimicích jsme registrovali nezvykle dlouho. Vydržela od 8 do 13 hodin. Stačilo jen, aby slunce a přeháňka vydržely tak dlouho nad Krušnými horami. Silný vítr a jeho důsledky, to bylo i časté téma vašich fotek. Když se díváte na to, jak to vypadalo třeba v Podještědí, na mnoha místech i polámané stromy. V průběhu dnešního dne převládalo tedy zataženo, včerejší sněhový poprašek je z jeseníku. No a teď už se podívejte na snímky z Družice, oblačnost se rozpouštěla jen zcela výjimečně, velká oblačnost zůstávala na většině míst v Česku. A tady už odrazy z meteorologických radarů, které ukazují, kde se objevují ještě slabé srážky, postupně je v těch nejvyšších polohách díky oteplení za teplou frontou přechází v déšť. To podstatné pro nás je ale oblast vysokého tlaku vzduchu, která je nad západní Evropou a už zítra by svým výběžkem k nám měla alespoň částečně zasahovat. Frontální rozhraní se tedy posune mimo Českou republiku a my můžeme směle počítat s tím, že té oblačnosti bude postupně ubývat. Nejdéle strážky vydrží právě na severu a taky severovýchodě. Od jeho západu můžeme čekat i polojasno. Slunce zítra vychází 10 minut po 6. hodině ráno. No a takhle to bude v noci. Na severu, severovýchodě ještě převládající zataženost možností deště. Od jeho západu ale spíš převládající oblačno anebo polojasno. Ranní teploty 8 až 4 stupně Celsia, vítr s nárazy ještě do 25 metrů za sekundu v horských oblastech, zítra přes den a hlavně na večer pak bude slábnout, zítra nárazy kolem 15, při slunečnu na jihu až 16, jinak 9 až 13 stupňů Celsia. Víc oblačnosti a deště na severu, severovýchodě, od jihu, jeho západu bude déšť ustávat, srážky budou ubývat a bude polojasno. V úterý už srážky jen výjimečně, naopak od severozápadu jich bude odpoledne přibývat, teploty 11 až 15 stupňů Celsia a na obloze převládající oblačno anebo polojasno. No a příští týden ve čtvrtek a v pátek pravděpodobně znovu extrémně teplo. Ve výběžku vysokého tlaku vzduchu a při polojasnu se třeba v pátek mohou pravděpodobně ty nejvyšší teploty dostat zase k 15 až 19 stupňům Celsia a pak by se mělo ochlazovat. Tolik počasí teď už události.